Moje jméno je Daniel Tanner, jsem spoluzakladatel Platon Finance a starám se spolu se svojí ženou o to, aby firma běžela, rozvíjela se a byla inovativní a měla náskok před konkurencí v oblasti kryptoměn. Ve 3 větách ono stačí jedna věta: create the future. To znamená vytvářet budoucnost, lepší budoucnost pro každého, kdo uvěří tomu, že ta lepší budoucnost ho může čekat společně s námi. A společně s využíváním toho našeho ekosystému a těch aplikací a finančních nástrojů, které budeme vytvářet a předávat lidem. Platon Coin v podstatě platidlo, což znamená charakteristika úplně jednoduchá, základní je, že by se tím mělo dát a bude se tím dát platit u našich partnerů, jak v Evropě, tak i v zahraničí, to znamená v Americe, v Africe, v Asii, všude, kde to bude v rámci legality možné, kde to budou umožňovat regulace. A kdybych ho viděl o 2, 3 roky, viděl bych ho tam, že když půjdu do Starbucks, nebo půjdu do McDonaldu, nebo půjdu si koupit něco do Nike, anebo půjdu si pro nějaké luxusní vozidlo, nebo pro nějaké luxusní oblečení, tak že si budu moct zaplatit Platon Coinem za to, co budu chtít, za nějakou službu nebo produkt. A to je jedna část a druhá část, že když budu chtít obchodovat s nějakou firmou, jako firma, to znamená, budu chtít zaplatit třeba za právní služby nebo budu chtít zaplatit za to, že budeme dělat nějaký event v nějakých prostorách, tak zaplatím zase Platon Coinem, protože Platon Coin už bude mít hodnotu, bude známý a lidi budou brát daleko radši tu naši kryptoměnu než euro, dolar nebo korunu nebo nějakou měnu, která se bude používat, fiat měnu v daném státě. Ano, to je trošku záludná otázka, protože obě dvě spolu v podstatě souvisí. Filozofie je vytvořit jednu rodinu, to znamená společenství, kde všichni se budou cítit součástí té rodiny a budou se cítit dobře a bezpečně. A to je, bych řekl, že je filozofie firmy. A ta druhá otázka. Tak cíl je jednoduchý, aby co nejvíc lidí pochopilo tu vizi a tu myšlenku, ze kterou to vytváříme. To znamená, aby bylo co nejvíc jednotlivých členů té rodiny a aby to bylo rozšířené co nejvíce kontinentech v rámci světa. Chci toho dosáhnout tak, že postupně budeme vyvíjet veškeré úsilí a veškerou aktivitu k tomu, aby lidi měli nástroje, hmatatelné nástroje, to znamená aplikace, software, a měli k dispozici ekosystém, který bude vytvářet spravedlivé a přátelské a důvěryhodné prostředí, kde všichni se budou cítit bezpečně a budou ho používat. Kroky jsou jednoduchý. První krok je spustit všechny ty aplikace. To znamená, aby už si člověk jakýkoliv mohl stáhnout pro Android nebo pro iOS, pro Apple a na svůj mobilní telefon na naší aplikaci. Zařídit to, aby to fungovalo a aby to bylo co nejjednodušší pro lidi v rámci používání, aby se měli dobré ohlasy a zpětnou vazbu od těch lidí, co to budou používat. Tak to je krok číslo 1. A krok číslo 2 je potom to rozšiřovat. To znamená rozšiřovat to množství těch partnerů a rozšiřovat množství těch lidí, kteří budou součástí té naší rodiny. Já si myslím, že v dnešní době nejatraktivnější bude právě ten pocit toho bezpečí. To je nejdůležitější pro každého, aby měl pocit stability a bezpečí. A to, co bude atraktivní, nebo čím se stane Platon Finance atraktivní v následujících měsících a letech, tak bude to, že bude schopen vytvořit ten pocit bezpečí a ten pocit té sounáležitosti a pocit toho, že všichni budou mít možnost vyvíjet, rozvíjet a podílet se na tom rozvoji toho ekosystému. Já si myslím, že naše výhoda je orientace na ty lidi, kteří to budou používat. Což znamená, pro nás nejdůležitější jsou ty lidi, kteří to budou používat. A ne to, co my si myslíme, ale to, co nám říkají lidi jako zpětnou vazbu, který budou součástí té rodiny. To znamená, to, v čem chceme být unikátní a v čem budeme unikátní, bude to, že budeme všechno vyvíjet s ohledem na ty lidi, kteří budou součástí té komunity.
což znamená brát ohled na to, co oni nám budou říkat jako v rámci zpětné vazby. Takže to bude ta naše unikátnost, že do největšího a perfektního detailu dotáhnout všechno tak, aby ten, kdo doopravdy bude chtít a bude mít zájem, tak se cítil bezpečně, pohodlně a komfortně. A cítil se jako, že je součástí té komunity, ne že je opuštěný a sám ve světě. Pro mě to znamená to nejdůležitější, co je v životě, což znamená člověk, smysl vlastně podle mýho názoru člověka tady na tom světě je, aby vytvořil rodinu, aby se postaral o tu rodinu. A potom druhá část, která je důležitá, když tohle zvládne a dokáže vytvořit pro tu rodinu láskyplný, plnohodnotný, důvěryhodný, jednotný prostředí, protože bohužel dneska se hodně lidí rozvádí, že proto říkám v tomhle smyslu jakoby jednotný, tak potom to rozšiřoval, což znamená, když už to ví, jak to udělat vlastně v tom svém osobním životě, tak to potom se říká duplikoval a nabídnul a otevřel se vlastně světu, protože dneska ten svět je otevřený a vlastně všichni společně by měli žít, a to je ten ideální smysl, žít v nějaké jednotě, lásce a harmonii. A to je vlastně to, o co potom jde v tom vyšším smyslu. Jmenuji se Leopold Tanner, jsem otec zakladatele, spoluzakladatele firmy Daniela Tannera. Jsem starší poradce firmy Senior Advisor ve firmě a mým úkolem je především naplnit vizi a misi firmy a postupně vybudovat vzdělávací systém. Tak zatím Platon Finance a Platon Coin je de facto založen na blockchainu Etherea, ale nicméně vyvíjí svůj vlastní systém, který nebude pouze tedy lineární, ale bude de facto mít určitý paprskovitý efekt. To znamená, že naplní určitou algoritmizaci neurálního systému, což podle mne je velmi silná perspektiva, nejenom příštích 2 až 3 let, ale i příštího 10letí, možná 20letí. To znamená, že technika a technologie v tom kontextu Industrie 4.0 a 4 a 5.0, což de facto je trend, který víceméně zapojuje a implementuje automaty a roboty nejen do technologických procesů, ale i do běžného života, tak v tomto jako kontextu si myslím, že Platon Finance bude kráčet a naplní tak svoji misi a vizi. Jako perspektivní firma, která chce naplnit status 3. generace kryptoměn. To znamená dostat kryptoměnový mechanismus mezi širokou populaci a to nejen teda jako mezi ní, to znamená ne pouze jako to peer-to-peer, ale také i mezi podnikatelské subjekty a podpořit eventuálně jejich začínající podnikatelský a invenční potenciál. Tak v současné době je známo, že finanční systém je založen na operacích, které vedou k financializaci globální ekonomiky. To způsobuje celou řadu nerovnovách a asymetrii na trhu a víceméně odklání od reálné hodnoty nejen tedy jako produkty a služby, ale vytváří nebo dává jako impuls ke vzniku celé řady takzvaných derivovaných finančních nástrojů, které nejen tedy, že spějí k určité nerovnováze, ale zvyšují asymetrii mezi reálnou a
spekulativní ekonomikou. Ta vize jako určitá, která by se měla naplnit, to znamená kryptoměnová de facto platforma třetí generace, by měla vést k určitému statutu tzv. Finanční singularity, to znamená přiblížit aktiva nejen tedy jako produktů, ale i služeb jejich reálné hodnotě, což v současné době se neděje, že na trhu vznikají tzv. Bubliny a ty bubliny potom vedou k určité jako krizi, z nichž ta poslední v roce 2007-2008 nebyla zdaleka jako vyřešena, naopak její symptomy pokračují i v současné době. No a právě jako Platon Coin a tudíž tedy firma Platon Finance by měla přispět právě jako k zreálnění jako té hodnoty, naplnění toho, co je stále tedy jako diskuze i mezi laiky, mezi, dalo by se říci, akademickou komunitou, zdali tedy jako má kryptoměna platformu, která by vedla k nějakému určení vnitřní hodnoty, takzvané intrinsic value, což v podstatě je situace, která vede k určitému zreálnění de facto těchto procesů a naplnění právě jako určité té vize a mise té společnosti, protože ta vnitřní hodnota spočívá s efektivnění a naprostému, tedy jako dalo by se říci decentralizování jako těch nejen finančních operací, ale i běžných obchodních transakcí. Tak každopádně další rozšíření toho trendu peer-to-peer, každopádně i tedy nějaká, by se dalo říci, racionální extrapolace směrem k firmám, především k těm, které jsou začínajícími subjekty v pozici seedcon startup s invenčním a růstovým potenciálem. To je takové tedy podnikatelské subjekty, které jsou jako perspektivní nejen z hlediska techniky a technologie, ale i z hlediska naplnění té hodnoty a užitné hodnoty. Jako tomu by měl určitě jako ten systém Platon Finance, to znamená network jako této společnosti, určitě jako přispět. Kromě těch kryptoměnových jako transakcí, kterými se zabývají a je možné je tedy detekovat na burzách, to znamená těch ostatních tisíce jako kryptoměn, si myslím, že Platon Finance jde za horizont jako těchto tedy jako aktivit. To znamená, že se snaží propojit právě jako tu reálnou ekonomiku s tou ekonomikou jako finanční. To znamená přidat k té kryptoměnové aktivitě Bitcoinu, to je decentralizaci a v podstatě, dalo by se říci, regulované emise, ale ne regulované emise vládou, ale víceméně jako společnosti, jako Bitcoin, tak významně jako přispět k naplnění právě jako toho statusu té kryptoměnové aktivity třetí generace. To je pozice, která umožní každopádně naplnit a vytvořit v budoucnu takový algoritmus, který by zefektivnil nejen tedy jako tu financializaci, která vede jako k určitým bublinám na trhu, ale která by byla algoritmem, který by pomohl jako člověku se přiblížit opět jako k té reálné hodnotě produktu a služeb, což v podstatě v současné době tedy není. To znamená jakýsi tedy racionální price coin ratio. Ano, určitý potenciál už v něm byl od útlého věku. Zaregistroval jsem od 6 let, že měl velmi tedy takové, až dalo by se říci, obchodní sklony. Měl i určitou tendenci zjistit význam a sílu peněz a uplatňoval i praxi na různých jako
takzvaných jako case studies, by se dalo říct, případech, kdy se snažili jako prodávat reálné tedy jako věci, jako například výrobky sklárny a podobně, zkrachovalé tedy sklárny. Takže od útlého věku už tam jsem zaregistroval jako určitý potenciál, který pak rozvíjel dále.